lidi, tady je moje první video z kanálu Nelča. Chtěla jsem vám říct, budu tyhle videa natáčet jak na moje narozeniny, tak na moje svátky, tak na Vánoce. To, co dostanu na Vánoce, na svátky a na narozeniny, vám budu natáčet, protože moc videí asi nebude. Mám hodně teďka školy, jsem ve 4. třídě, máme jinou školu, máme jinou paní učitelku a mám toho strašně moc. Přišlo nám plus přírodověda, vlastně věda, další věci, takže já prostě mám toho učení moc, ale budu se snažit, aby se měla aspoň jednou týdně 2 videa, ale neslibuji, opravdu ne. Takže já vám jenom vysvětlím, jak jsem říkala, 2 svátky, nebo víc svátků. No tak já mám 2 svátky, kvůli tomu, že mám 2 jména. Prostě kdo ví, kdo má 2 jména, tak ví, že má i 2 svátky. Takže já budu mít 2 svátky a Vánoce a narozeniny. Včera jsem měla první Nela a potom někdy v březnu mám Ellen. Ale co jsem dostala, teďka se k tomu dostáváme. Je toho hodně málo. Včera přijela moje babička s přítelem z Egypta, takže jsem dostala nějaké věci. Oni budou to i rozbalovat úplně poprvé a tak. Takže jdeme to ukázat a i se to nově rozbalíme. Takže od mamky jsem dostala tyhle krásné rukavice, jako by zajímavé rukavice, ale oni jsou hodně teplý teďka v Brně, protože bydlím v Brně, tak máme tady hodně velkou zimu, takže když jdu ráno do školy, úplně skvělý. Potom jsem dostala z Egypta takový vlastně náramek od babičky. Ještě jsem ho neměla na sobě, protože ho potřebuji zmenšit, ale je to takovejhle, nevím, jestli to teďka uvidíte, takovýhle se srdíčkem. Promiňte, že takhle musím chodit, prostě já natáčím, když mobilu nemám žádnou kameru, jako jsem youtubeři, takže taky strašně se mi líbí, ale ještě zatím nebudu nosit, já moc náramky nejsem, ale nevadí. Potom jsem dostala takovouhle záložku do knihy z Egypta. Tady vidíte nějaký nápisy, to jsou egyptský písma a je tam napsaný Eny, protože jak mám Nela a Ellen, tak moje babička a moje matka vymysleli Nela Ellen, takže dohromady Eny. Takže je tam napsaný Eny, je to strašně dobrá záložka, jako čtu teďka Vánoční prasátko od Rowlingové, jak napsala Harryho Pottera, úplně zbožňuji Harryho Pottera, takže budou spoustu videí s Harrym Potterem, co jsem dostala k Vánocům třeba a tak. No, a tady je ta věc, kterou se rozbalíme a ochutnáme spolu. Nebo ne spolu, ale ukážu vám to. Já jsem to ještě radši nerozbalovala. Je to taková egyptská čokoláda. Ale bála jsem se. Prostě v Egyptě ty věci, my jsme s mamkou byli v Egyptě a ty jídla nejsou nic moc. Prostě když ho vidíte ten Egypt, tak sama když jenom odejdete z toho hotelu, tak je tam už samá špína. Promiňte, já se nám fakt vyjadřovat nenávidím češtinu. To je jedno. A prostě samá špína a nevím, jaká ta čokoláda bude, takže si ji jdeme rozbalit. Jo, tady už je. Takhle vypadá ten obal. Voní docela dobře. Oříškové, takže kdo má rád. Takhle. Tak, jdeme ochutnat. Je dobrá.
Dobrá. Takže jsem dostala prostě čokoládu. Dobrý. A ty hlavní věci od mamky. Miluju zpěvačku Evu Farnou. Byla jsem na jednom zatím vystoupení nebo koncertu, ale jako chtěla bych i víc, ale prostě. A dostala jsem tuhle fotku Evy Farné. No, já jsem vlastně chtěla plakat, ale mamka mi řekla, že ona tam šla, prostě vybrala jednu fotku a řekla, mohli bychom plakat a on mi řekl, ne, to nejde, dělali by se tam čtverečky a prostě by to nebylo hezký. Takže mě přinesla fotku. Každý den mě sedí nebo prostě stojí na stole. Já prostě miluju Evu Farnou. Prostě mně přijde, že prostě já jí mám strašně ráda. Já znám i všechny písničky. Tak a co jsem dostala? Možná nevíte, nebo určitě nevíte, že mám pejska. On vlastně nebydlí u mě, já mám vlastně doma 4 kočičky, ale myslím si, že pro děti je to lepší spíš psy. Ale nevím, jako neříkám to za všechny, ale myslím si prostě, že psi jsou takový prostě, pro mě jsou psi lepší. Pořádám. Ale vy můžete mít prostě rádi kočky, papoušky a tak. Já prostě miluji psy a koně. No a já mám teda pejska, který bydlí u babičky, která bydlí naproti našeho baráku, takže za ním každý den, nebo jak budu moc, protože mám strašně moc kroužků, tak jak můžu, tak za ní chodím. A prostě jej úplně zbožňuju, prostě jsme nejlepší kámošky, že jo. Jmenuje se Amy a já jsem dostala takovouhle, nevím, jestli znáte CV Fozokniha, tak tam se vyrábí takovýhle koule. Já teďka to opadá. A tam je fotka mýho pejska Amy. Když zatřesete, tak ono se to takhle, to mají být vločky. A druhou kouli mám fotku s mamkou z Turecka. Když zatřepete, tak jsou tam srdíčka. Úplně skvělý, jako. Mamka nevím, kde to zjistila, ale opravdu úplně skvělý. Snažila jsem se tohle video udělat jak uvítací, abyste viděli, jako co bych natáčela a tak. Budu určitě natáčet svoji Amy, jak ji cvičím, nebo jak chodíme na výlety. Mamka ještě moc není srovnaná, že natáčím na YouTube. Takže možná nebude tak moc videí, protože když mám třeba volný čas, tak mě to moc mamka prostě je na mě trochu naštvaná, ale mě je to úplně jedno a prostě to chci zkusit a myslím si, že mě tady nic nehrozí, doufám. Takže já se budu snažit natáčet hodně videí, bude s Amy, jak ji cvičím, jak jsme na výletech s mojí kámoškou, potom vám dole v popisku napíšu náš kanál na YouTube. Můžete odebírat prostě mě, nebo mám ještě další kanál Učíme Amy triky, tam taky bude hodně videí, doufám. Nevím jestli, ale spíš bych chtěla mít tenhle kanál. No, takže tohle bylo první video, takže čauky lidi, užijte si prázdniny a doufám, že se vám tohle video líbilo. Tak jo, tak čauky.